Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Dnes se společně podíváme na stroj VZ111 čínskou osmičkou Premier Heavenu, která se nám objevila v obchodě za scenovku 10 000 goldů. Tento stroj je v obchodě, nepletuli se již po druhé, možná i po třetí, a myslím si, že teprve po druhý, když tak mě opravte v komentářích, kdybych, kdybych byl špatně. Každopádně na tento stroj jsem ještě recenzi nevydal, a je teda často napravit. Dne 14. prosince, což znamená dneska, v den vydání tohoto videa, se nám v obchodě objevily tři čínské tanky. Objevil se nám v obchodě až od spoda Type 62 Dragon, legendární stroj, moje nejoblíbenější sedmička. Dále právě VZ111, a potom desítkový premiák, jeden zatím z dvou pouze koupitelných, počítat Tejnovi 121B. Co o tomto stroji, co o té 111? Tak nejdřív se nějak podíváme, co vlastně dostanete za cenu 10 000 goldů, což je mimochodem docela vysoká cenovka na to, že ten stroj podle mě není příliš dobrý. Eee, v průběhu recenze se dozvíte, proč si to myslím. Takže za cenu 10 000 goldů dostanete samozřejmě tank, stání v garáži a epický avatar Zlatý krystal. Zlatý krystal je tenhle ten avatar a epický znamená, že tady máte legendární, protože já jsem ten legendární získal po nákupu 121 B a ještě s mucem to můžete získat s tím velkým balíčkem, ale to jak jsme se pobavili v minulý recenzi na muce, tak se tento balíček absolutně nevyplatí. E, tak vlastně jediný rozdíl mezi tím letím zlatým legendárním krystalem a tím e, epickým zlatým krystalem je, že místo tady zlaté kolonky s legendárním tady budete mít takovouhle epickou, e, epické podtržení a v načítání do bitvy vlastně bude ten krystal ohraničen fialovou barvou nikoli zlatou. Ale to je jenom kosmetická, kosmetická e, úprava. Tak, co o tomto stroji? Tento stroj je velmi podobný e, stroji 112 e, Glacial. Jsou to takřka, dá se říct, totožné tanky, e, mají totožná děla, e, mají nepletuli se Uh, úplně stejné věže uh, s úplně stejným uh, armor profilem a jediný rozdíl je teda podvozek uh, Podvozek uh, nebo 112 vlastně byl technologicky předchůdce 113ky a uh, 111 dá se říct je v týře předchůdcem devítkovičínský Heviny WZ-111-1-4 uh, Vidíte, že ten podvozek je, dá se říct, stejný na tom stroji um, a je to tak nějak takhle, nemám se k tomuhle co dál říct. Koukneme teda na nějaké statistiky toho stroje, máme teda 122 mm dělo D25TA, nebo stejný dělo jako má právě Glacial, 5,02 run za minutu, to znamená 12 sekund reload, 250 penetrace na základním APCR, což je hodně pěkný, 270 na hitu, což je opravdu, opravdu hodně pěkný, mít 270 pene na osmičkový heveně je hodně slušný, kdyby vás napadlo si tam dát kalibrovky, dostanete se k 300, k 300 mm, což je opravdu nádhera. Nicméně po Alfie, které 400 samozřejmě na základních CRK, 340 na hítech a 500 na hp -čkách, se dostaneme k pravděpodobně tomu nejhoršímu na tom stroji a to je chování toho děla. 0,394 m na 100 metrů přesnost po namontování všech vybavení. Na, na, chování děla, je, je, opravdu dost, dost napováženou a pět a půl zaměření je taky opravdu hodně. To dělo, ten, celkově tenhle stroj spolu ještě s Glaciálem, pak s IS5, s IS6, tak jsou prostě stroje, které jsou na souboje na blízko. Právě pro, kvůli tomu chování děla, tak jakýkoliv přestřelky na větší vzdálenost, než je třeba tak 100 metrů, bývají docela problém. Potom vám ukážu v bitvách, nemám žádný replay dopředu nachystaný, jak už jste si asi zvykli z mých, rit, z mých retenzí, já si replay dopředu nepřetáčím, ale snažím se vám ukázat naživo, přímo gameplay s tímto strojem. Tak to by bylo teda odělu. Co se týče pancíř, pancíř na tom není vůbec špatně. Co se týče korby, máme tady 120 mm ze předu, 80 z boku, 80 ze zadu. Začneme tím předkem. Ten předek dokáže docela pěkně podržet. Vidíte, že je tady docela velká vana, všem pod docela slušným úhlem. Takže ta vana dokáže ocinkat nějaký nízkopenetrační děla, ale je to největší výkspot toho ze předu tady, ty, tady ta štika, dá se říct, že to je štika, vidíte, že je skosená vlastně ve dvou osách, je skosená jakoby takhle a je skosená ještě jako takhle, když to tak řeknu, takže, no spíš takhle. Takže efektivní hodnoty této, této štíky jsou docela velký, pohybujeme se tu kolem 220, 230, pohybujeme se tu kolem 220 a 230 mm, Což rozhodně není špatný, a pokud se dostanete třeba do sedmiček, tak rozhodně vydržíte. Nicméně, pokud potkáte nějakou osmičku, která, nebo devítku, nedej bože, devítku, který mají prostě vysoký, vysoký hodnoty penetrace, tak to bývá problém. Dále vík tadyhle ten trojuhelníček přímo podvěží, který má jenom zkosení v jedné ose a to v té diagonální takhle a tady je samozřejmě jednodušší ten stroj probít. Věž je na tom o poznání lépe, 230 mm ze předu, 120 mm z boku a 60 mm ze zadu. Těch 230 mm ze předu dokáže docela slušně podržet, ten mantlet jde velmi těžko probít, ty místa kolem jsou taky tak křka, se říct penetrovatelný, samozřejmě pokud máte nějakou i s goldama, tak to tam jako funguje. Ale vlastně jediný efektivní způsob, jak tento stroj dostat z Haldownu, je střílení do jeho dvou kopulek který má dvě kopulky, tato je dosti malá, tam, kde ten kulomet, špatně se to trefuje, a ta druhá, ten druhý pokolop, ten je docela velký. No, vidíme, že to je úplně stejný, jako má právě glaciál. Jo, že ty věže jsou prostě úplně stejný. Takže, uh, jestli vám seděl glaciál na hold tento stroj vám bude pravděpodobně sedět taky. Mně glaciál seděl, ale já jsem ho hrál v době, kdy ještě byla meta úplně někde jinde, a proto s těmito dosti špatnými statistikami jsem tuším, Čtvrtý nejlepší na serveru, na, na, na tomto stroji, protože prostě za mě není dobrý tank. Uh, a uh, 111ka mi bohužel taky příliš nesedla. Mám s ní hrozně málo nahráno, mám s ní 20 bitev, ale nemám s ní ani 2000 AVG, takže já jsem na tom stroji opravdu špatný. Na winrate nekoukejte, winrate hraju, uh, já hraju hodně hodně v četách, takže winrate je naprosto irrelevantní statistika. Takže uh, tak nějak mě ten stroj nesedl, hlavně právě kvůli tomu dělu, protože já jsem zvyklý na, já jsem zvyklý a dobře se mi hraje s tanky, který mají dobrý chování děla a to tento stroj bohužel nesplňuje. Nicméně pokud jste na topu, případně nějak, jste nějak ve městě, kde můžete dobře využít třeba i sidescrap, tak u tohoto stroje docela dobře funguje reverzní sidescrap, protože kvůli té štice se s tím mnohem hůř úhluje, než, než, s glaciálem, protože glaciála prostě takhle zapíchnete. v obarák a vidím vám tady jenom tuhle tu částečku, to je ten, ten, kus, které je jenom, jenom v jedné rovině, vidíte, že, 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 to je prostě skopen jenom takhle diagonálně, zatímco ta 111 vám to bude negovat ještě takhle tím, tím skosením tady. Doufám, že mě chápete. Takže rozhodně nějaký základní strategie s tímto strojem, využívat Halldown, snažit se facehagovat, protože facehag funguje. O, to si potom ukážeme v replaych, doufám, že budu s toho vám ukázat, jak si s tímto strojem hrát. Dále tady máme nějaký teda hodnoty výdrže, 15 HP, ček, to je takový průměr na osmičkou heavenu, takže jsou stroje, které mají víc, jsou stroje, které mají méně, takže to je úplně klasický průměr. Co se týče pohyblivosti, jeho maximální rychlost tohoto stroje je 35 km za hodinu, a co se týče výkonu motoru, tak poměr vlastně výkonu motoru k hmotnosti je 13,6 koní na tunu, což není úplně špatný, ale že by to byla nějaká úplná výhra, to taky ne. Ten stroj je docela dost, dost pomalej, docela plečkojní a to je za mě docela taky značná nevýhoda. Nevím, jak je to s glaciálem. Glaciál, kouká má ještě menší maximálku, takže je to lepší, než má glaciál takhle. Co se týče pohyblivosti, nebo respektive obratnosti, otáčení, tak 33 stupňů otáčení podvozku a 31 stupňů otáčení věže. To znamená, že se otáčíte dost pomalu. A jestli na vás naletí nějaký růčko, nebo LTTB, lightweight, či něco podobného, prostě se vás utočí a vy s tím vůbec nic neuděláte, což není rozhodně nic extra. K tomu ještě tady máme dost nepříjemný bonus, že jakožto většina čínských a ruských heaven máte slabý dohled a to 240 metrů základu. Což není rozhodně hodnota, s kterou, e, s kterou se můžete nějak chlubit. Tak e, to by bylo asi všechno takhle ke statistikám. Řekneme si něco málo o vybavení Vozím tady nabiják, abych trošku zrychlil ten docela dlouhý reload. Dále tady vozím vylepšený moduly, ty mi dají větší odolnost pásům, palivový nádrže a bedny s municí a minus 20% k poškozením nárazů. Eee, za, mě tohle, za mě na tenhle stroj je to lepší varianta než ten obranný systém. Dal samozřejmě optiku, akcelerátor motoru, abych byl pohyblivější. Vozím tady vylepšený pancíř, protože ten pancíř je opravdu docela slušný. A ty 4% hlavně k té nominální hodnotě pancíře na věži tak dokáže být opravdu užitečný. Vylepšený pohonděl a stabík, abych zlepšil ten aim time, který je fakt dlouhý a uh, ach, není to úplně ono. Um, rozhodně by mohl být kratší takhle. Uh, Připloměňování bych vůbec nevolil. Jestli vám nevadí dlouhý aim time a spíš vám vadí ta přesnost, vyvážený děl můžete zvolit, nicméně bez toho bude váš aim time 5,9, což je fakt hodně, takže za mě teda i EGLD neboli vylepšený pohon děla, anglicky Enhanced Gun Link Drive a dále potom vertikální stabilizátor nástroje, abych rychle opravil moduly. Ten poslední podvozek nepoužívám takřka na ničem, podle mě je to úplně zbytečný. Ty nástroje, který vám o 30% zlepší opravy kriticky poškozených modulů, je rozhodně lepší varianta. A dále tady mám systém doručení doplňků. Díky tomu, že ten stroj nabít dlouho a já tam vozím adrenalin a nedá mi to žádnou ránu navíc díky tomu dlouhému reloadu, tak jsou prvotřídní doplňky. Podle mě tak je zbytečnost a lepší je ten systém doručení doplňků, který vám o 15% sníží cooldown všech spotřebáků. Co se týče zásob, mám tady vylepšené palivo, mám tady ochranu sadu, mám tady velké žrádlo. Tato kombinace je za mě úplně nejlepší. Můžete případně tu ochranu sadu vyměnit za to standardní palivo. Nicméně tato rekombinace kombinace si myslím, že je docela v pořádku. 45 z komunice nám ten stroj nabízí a podle mě Amo Setup 25-15-5 je taky úplně ideální spotřebáky, klasicky oboje opravy a adrenalin. A co si říče kamufláží, tak v peči 5.7 nepletuli se, ne 5.6, teďka byla 5.6, jo, 5.7 bude až potom. Jo, 5.6. Tak se nám objevil tady, já tomu říkám, pololegendární kamufláž, Uh, legendární kamufláž uh, je prostě kamufláž, která je přímo na určitý tank, je tady nahoře a většinou mění nějak název tanku. Nicméně začaly se nám objevovat i takové kamufláže, které uh, jinak legendárně jsou vždycky válečné barvy pro určitý tank. Uh, začaly se nám objevovat, uh, já tomu říkám, pololegendární kamufláže, které jsou taky válečné barvy pro jenom daný tank, ale je to v sekci vzácných kamufláží. Jsou zpravidla uh, zhruba o třetinu levnější, no spíš o dvě třetiny levnější, nebo i třikrát levnější, zhruba plus minus. Třeba u toho typa 59. Tak tam ten ding stojí nějak 2,5 tisíce. Takže tady to je hodně zlevně. Normální legendárka na osmičku stojí asi 2,5 tisíce. A tyhle ty kamufláže stojí 620. No, takže uh, řekněme 2 až třikrát levnější. A jsou to taky válečné barvy pro jenom určitý tank, ale. Je to v sekci vzácné kamufláže a nemění to název tanku. E, tyto kamufláže dostal několik strojů, například EV201 e, neboli Fail Black Prince, e, třeba Typ 59, který teda ke svým Dingovi dostal pololegendární kamufláž Digitální stopa, což je prostě klasický čínský digital. A 111 právě dostal velmi podobné kamo pixelovou vlnu. E, je to taky válečné barvy pro VZ111 přímo pro tenhle stroj, ale není to v sekci legendární kamufláže, ale pouze vzácné. Cena byla 620 goldů. Vypadá to, kámo, velmi zajímavě. Je to takový něco, co v té hře ještě moc není. A já... jestli chcete mít modrou kostičkovanou hevinu, tak proč ne. Tak jo, jdeme na nějaký ty bitvy. Dopředu, disclaimer, už hraju poměrně dlouho, myslím 3 měsíce pouze na iPadu. V podstatě na počítači hraju pouze v recenzích, takže jsem se naprosto odnaučil mířit s myší, takže omluvte, kdybych prostě hrál fakt špatně a neuměl mířit, úplně mi, to, úplně mi to nejde. Jak jsem již moc krát zmiňoval, na Vánoce si budu pořizovat externí střihovou kartu, která mi dovolí streamovat a natáčet přes iPad, takže od štědrého dne budou všechny moje streamy a pravděpodobně i recenze a veškerá videa No, veškerá asi ne, protože spoustu věcí je přece jen jednodušší dělat na počítači, ale pravděpodobně recenze a e, 100% streamy budou pouze z iPadu. Takže to jenom říkám dopředu. Tak, e, zapneme si, ne, nebudeme si zapínat nic, vrhneme se rovnou do bitvy. Hodí nás to do takového docela slušného matchmakingu, jedna devítka na každý straně, <coughs> na mapě námořní hranice a uvidíme, co tady budeme schopni vyvést. Uh, já pojedu dolů, uh, jsme na té severní bázi a pojedu takhle sem do těchto míst. Tak, uh, co jsem teda nezmínil, nezmínil jsem pravděpodobně depresy a elevaci. Elevace u tohoto stroje činí pěkných 25 stupňů a deprese pouho, pouhých 5. Není to nic extra, ale zase to není úplně žádná tragédie, jsou stroje, které mají i míň, takže uh, u těchto tanků, hlavně u čínských, je to takový průměr. Svítím z mě nejspíš tady zpětka. Pušneme to tady trošku. Není to nadvláda, takže si nemůžu tady nahoře pro áčkovou bázi. Ehm, tak a muhláš vypadá fakt zajímavě, ehm, je to takový zavtipný mít kostičkový tank, ale ale mně osobně se to líbí. Tak tady bude něco, ehm, o, čem, o čem jsem říkal, že do toho se nechcete dostat nějaký střílení na velký vzdálenosti. Počkám si, jestli ten baťák píkne ještě jednou, s tím, že to tak asi nevypadá, takže tady nebudu úplně ztrácet čas a když on tam, on tam píkuje. No, o tom jsem mluvil, ta, ta přesnost toho děla vám uh, zaručí to, že nebudete trefovat, takže to je rozhodně negativní vlastnost tohoto stroje. Nicméně, já tady budu mít ráno na tu T49, to už jsem trefil, 422 roll, lehkej high roll. No, ta 44 tam asi ještě bude krosovat, takže na této pozici ještě asi zůstanu a počkám, jestli tam něco pojede. No teďka už tady asi nebudu úplně ztrácet čas. Tak to je ten lévé. dá mi pravděpodobně ráno. cinkl, nejspíš mi stříle vrchní plát, který se opravdu probíjí docela těžko. A tamhle ta 44 chtělo by to, aby se zastavila, jakhle, najela mi na záda i suna, což je velmi nepříjemný. Nevím, jestli to byla chyba mýho míření, nebo že ta rána špatně zaletěla, každopádně ta rána byla tragická. Aťka se pokusím tu sun nějak vysaď skrapovat, no. Což by... to nefunguje. Ten Lightway má nabito, takže zabije tu sunu, to je super. Tak a... Co teď? Tamhle je zpětka na balkóně. Naše metka nám začínají trošku umírat, respektive už umřeli. Jejich metka budou pravděpodobně pušovat uh, naši, naši, naše spawny, takže já tady si pokusím najít opět ránu na něco. Tam na 44. Mohla by píknout ještě jednu Teďka jsem omylem zablokoval tu i zpětku, to jsem neměl v plánu. Ta i zpětka by teďka mohla skočit na toho levá a zabít ho, to by rozhodně nebylo od věci. Nicméně, očividně to. Očividně budu já ten, který ho za 51 hitpointů dorazí. No a dojedu si tamhle. Pro zbytek nepřátel. Tady vidíte, že ta pohyblivost opravdu není nějaká úplně úžasná. Jedu do mírného kopce, trochu zatáčím a jdu prostě 20. To není úplně mnoho. Úplně extrémně rychlý, to není tenhle stroj. Uh, bohužel se mi ani tady nepovede. Uh, Vyžra to CDC, takže pokusím uh, si dojet ještě pro nějakou ránu do té zpětky. 5 který, která s tou nemáckou T44 pravděpodobně asi nezabijou to KPF, zabijou KPF, takže já teďka ještě budu mít jednu ráno do té IS5, vidíte, že tady to. je 5 tyhle ty věci se probíjí fakt špatně. Teďka to je 2 na 2 a já bych nerad tuhle bitu prohrál. Takže udělám to, že se sem předsadím a tam pojede ta 44. Já jsem a on mě bohužel zabil. Tohle to uh, nebyla, nebylo dobrý zakončení, bohužel. A zpětka to už asi nevyhraje. A jejich tým to, zahrá, to zahrál líp. A já jsem to zahrál špatně. Měl jsem hrozně málo demit za tuhle bitvu. A na to rozhodně nejsem nějak pyšnej. Hmm. Škoda tohle. Já se nic dělat. No, kdyby ta i to teďka nezávkovala a třeba zkusila facehagnout, eh, možná by s tou bitvou mohl ještě něco udělat. A. Tohle ne. Tohle to nedělejte. Tohle to je sviňárna. Tohle to je. Tohle to je. Tohle to je špatné chování v bitvě. Um, má 12 damage, což je fakt tragický. Zahrál jsem hrozně špatně. Naš super Pershing má je, jeden kill a 4 damage. Nemácká 44 má MK zahrál docela slušně, dám mu pravděpodobně důstejného, ale tý naší i 5 sedam. Nesportovní chování, no spíš, ne, no spíš nesportovní, protože to na konci, co předvedl, to rozhodně nebylo nějak, nějak úplně uchvatný. Tak, jdeme do další bitvy. Tady máme uh, hezký osmičkový matchmaking, naopak pouze jedna sedmička na každý straně, takže devítky jsme vyměnili za sedmičky na Kastýly. Lema pak, kterou s tímhle strojem úplně nemusím, protože úplně pořádně nevím, jaký hrát. Díky tomu, že nemáte moc deprese a na této mapě nejsou úplně dobrý hold down pozice takový, kde by se nepotřebovali depresy. Takže, no co se dá dělat, zkusíme jet pod mlín a uvidíme, co tam, co tam, vykouzlíme. Mají jenom jedno TDčko, Borsiga, takže na to si musím dát pozor. Naše T49 by mohla spotit, tak uvidíme, co z téhletý bitvy vytřískáme. Rád bych to upřímně vytřískal víc než 12 damage. Takže kde vám zatím teda rozhodně nějaký Super unikum gameplay nepředvádím. No, ono se to třeba zpraví. Tak, kouknu tady. Nebudu se s tím levem párat, dám mu protože jsem neměl moc čas mířit a hned jsem dostal bohužel jednu ránu zpátky. Bylo to to Indie na tamhle, takže já mu tu ránu vrátím. Doměřím, vidíte, že ten kruh je hrozně dlouho. Tady máme druhou ránu. A ten Indian tam stále stojí, až teďka si zajel. A mohl by píknout ještě jednou. No, tadyhle Ráno je je strojce, bohužel je dal taky. Tadyhle, to je právě, to není úplně nejlepší pozice. E, něco po mě střílí, pravděpodobně z kopce. E, ten Indian je na pásu, ale já pravděpodobně... Toto to byla rána s vykřičníkem, bohužel jsem místo vykřičníkový rány za 500 dal pouze 377, což rozhodně nepotěší. E, mám tak, kde, kde, kde ten Boris, nechci se nechat napálit za 700, takže... Je takhle. Mě našla ta Tak, teďka potřebuju tu ránu do té strojky proměnit. Tak. A potřebuji, aby ho někdo uh, z mých kolegů zabil. Uh, teďka se pokusím facehagovat. Mrca sice a vidíte, že on i přestože že střílel Golda, to jsem poznal tak, že o mě cinkl uh, 340, uh, což je alfa právě na Goldech i strojky, kde má velmi slušnou penetraci. Tak právě ten vrchní plát tohoto stroje teďka docela pěkně podržel. Tady je tady i ten Borsik, který má naštěstí jenom 128 mm dělo. To znamená, že mě nemá na ránu, což je velmi velký plus. A teď se nikam nepohrnu dopředu, musím počkat na můj tým, jestli něco udělá. Tak jede na mě 111, 111, cinkla mě opět na vrchní plát. Jak jsem říkal v garáži, ten vrchní plát docela pěkně vydrží takhle proti vám, když, když, je proti mě ta 111, tak vidíte, že ten vrchní plát dokáže činit problémy. 27 damage, to doufám, že ta IS-3 zabije to, v, to, v, to VKčko. A já bych si ještě rád tady ukradl nějakou tu ránu. Tak 49 vyplatu t 20 a já se pokusím. Léve mě cinkl goldem. Já taky budu golda. Jsem taky cinkl goldem. 270 pen na vrchní plát. Já si nic dělat. To bohužel ta 49 dá tomu Levovi asi velkou ránu. Ona zabije, ta 49. Bohužel. Takže na konci teda jsem to pofailil s tou, s tou ránou. Ale vytřížil jsem s tím dva 2.7 a byla to docela pěkná ukázka právě toho vrchního plátu, toho vrchního plátu tohoto stroje, kde mě cinkla i strojka, ale ve goldama, což jsou oba tanky, který mají kolem 280 mm. Nepletuli se. Takže to bylo slušný. Nejlepší damage, 1000 base 2000 spot, to znamená, no, no, řekněme 4800 combined, což je slušný, 887 efektivita. Co se týče kreditů, protože to je prémiák, tak vytřelil vytřel jsem zabitu dva goldy, měl jsem nějakou misi, neměl jsem misi, takže bez mise jsem viděl 128 000 kreditů, hrubého, 86 000, čistého, což si myslím, že je docela slušný. Takže e, tento stroj, pokud nebudete goldit, tak dokáže vydělat i docela slušný kredity. Tak, dáme si ještě třetí bitvu. A e, opět osmičkový matchmaking. Zimá linovka, to je zrovna mapa, kde je tenhle stroj dobrý, protože e, zde lze využívat hezky sidescrap. Pojedu samozřejmě na C, takže napíšeme týmu, co mám zhruba v plánu dělat a uvidíme. Vidíte, že Defender, který tady jde vedle mě, tak je rychlejší. Ten stroj opravdu není nějaká formule, to, roz, to rozhodně ne. Celkově ty čínský heviny v podstatě až, uh, nebo ty prémiu čínský heviny 112 a tenhle stroj, tak jsou docela dosti plečkojní. To se docela radikálně mění dále u Tech 3 Heaven, od 110 přes 111, 1, a 113, -ku. tam jsou ty tanky docela pěkně pohyblivý. A tady ty grape hnedka. Kdybyl snapshot, do kopule, no to ten snapshot byl zajímavý. Samozřejmě je to takový to rašadělo, to znamená, že většina čínských tanků, vlastně kromě TDček, i když ty, vychází koncipiálně, koncepčně z uh, nějakých čínských TDček, tak, tak jsou ty stroje velmi podobné. Já jsem bohužel trefil IS-6 Space Armor na boku a ona mi probila a teď mě špicně cinkl. A já na tu IS-6 teďka nemůžu a na bránu Tigrově P za 350, což je docela nízký roll. A koukám, že kompletně celý tým je tady nahoře, takže my, co my musíme udělat je, musíme se zbavit tady ty IS-5 a musíme vyčistit ten mit, jinak to bude problém. Začínáme prohrávat. Ten špic mi dá pravděpodobně ránu. Já mu dám hečko. 503, myslím, a zápal, takže docela slušný. Tady se pokusím pomoct tomu Ferdinandovi. Už již zemřel, ale zkusím dát ránu týdně z 500. Do vany. A uh, zajedu si do Haldon pozice sem. Takhle je uh, 6, je nyní už jenom na dvě rány, což je slušný. Tinkla mě opět mě stříleli spíš do vrchního plátu. Já jsem mu dal krásný roll za 500, takže docela ujde. No a teďka se mi ta IS-6 docela správně bojí, protože já mám docela slušný uh, reload. A. Respektive ok, po uh, ta IS-6, pokud tam má to dělo s lepší penetrací, tak uh, nabím uh, rychleji. Tak no, tadyhle snapshot do Tigra P, tohle rána byla docela důležitá. Chtělo by, aby ten Panther zneškodnil tu IS-6, pokud se mu to nepovede, nejspíš budu 100 ji zneškodnit já. Dám mu hečko, protože tohleto těch 71 prostě dám na ránu. No a ty odleto mají, myslím, dva tanky na ránu, ale ještě 34, která má hodně HPček. Takže vstupní ránu, musím se co nejrychleji zajet. Už jo, tadyhle. O, jo, on mě cinkl, on mě cinkl, do vrchního plátu, takže to je určitě dobrý. Zase pokusím uh, rozebrat tu, opět za 500, moc pěkný. Pokusím se rozebrat tu T34. Teďka ten Tiger P. Musím zabít toho, toho Tigra P teďka. Super, nice, -ho, hodně nice. Tak, hečko do té IS5. i Isuna. Já si musím na pozor, mě nezabije. Mám pocit, že mi nevíde reload na tu T34, bohužel. Super, vyšel mi reload. On, on mi dal fail hečko. Utekl jsem i suně, utekl jsem i suně. A tahle bitva je už pravděpodobně teďka výhra. Protože já dám ty suně hečko. Tak 3700 damage, 4 killy a uh, trufám si říct, že jsem bitvu vyhrál. Protože na konci jsme hráli v neprospěch 3 ku 4, my jsme měli 3 tanky, nepřítel měl 4 tanky. A tahle bitva byla moc hezká, si myslím. Takže, takže super že Emendo tady máme, válečníka, velkou ráži, ocelovku, rozparovat jsem dal 3 kg v řadě, 3800 damage, 138 base expu, asi myslím, že to je docela slušná bitva. 13 ran jsem vystřelil 13 trefil, 12 penetroval, jedna byla ta nepenetrující na začátku do boku ts 6 kde jsem mi trefil ten Space Armor, obdržel jsem 17 zásahů a 4, 4 mě ocinkali, takže to docela jde. Kredity, Opět 130 tisíc, 84 tisíc po odečtení všech nákladů, takže docela pěkný. Tahle ta bitva byla docela slušná. Opět se viděli, že ten pancíř dokáže hodně trolit. Spoustu lidí si myslí, že ten vrchní plát uh, jde snadno probít, ovšem není to tak. Ten vrchní plát dokáže docela spolihlivě cinkat a díky tomu zkosení taky to, že jsem byl na uh, málo HPčkách, uh, tak když do mě ta t 34 dala to Hčko, tak jsem to přežil. Uh, takže, uh, já si myslím, že poslední dvě bitvy byly docela slušný. Tyhle uh, ty dvě bitvy, že byly docela slušný, tu první jsem prostě pokazil, ale ty zbylí dvě, ty byly docela pěkný. Jinak, uh, to vám ti ukázat, vyskočila mi tady legendární kamufláž na is 4 uh, IS-4 Skilled, v překladu zručný, uh, za, za 200 korun, takže možná vám to vyskočí taky. Nevím, je to takový docela spíš. Je, je to vtipný, ale je to ideální volba pro zimní mapy, kdybyste nevěděli. Tak jo, tak koukneme teda uh, na staty. Tři uh, bitvy, za tři bitvy jsem to zvedlo nějakých 80 damage, bohužel dropl na 2%, to, to je ta jedna prohra. Ale celkově si myslím, že uh, jsem vám ukázal, jak s tím dostrem hrát a jaký jsou jeho výhody a nevýhody. Takže jo, takže to byla recenze na stroj VZ111. Pokud se vám video líbilo hrozně, můžete ohnutit lajkem, můžete taky odbírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Nezapomeňte kliknout na zvoneček vedle tlačítka odbírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu stream, což rozhodně nechcete přijít. Pokud chcete znát recenze i na další stroje z, vlastně z nabídek, tak i na 5.5ačko, i na Isunu, i na Panzer 58 Muce. Tak i na typa 62 a 121B, ještě recenze mám. Takže na všechny stroje v obchodě recenze mám, takže stačí pohledat. Uh, nyní jsem doplnil ještě teda tímto videem recenzi na 111. Tak jo, já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.